Vole, já tady bez zbraní, bez ničeho. No, taky že už si umřel. Jo, dobrý, jo. Mám luk, nemám k němu šípy. Ach, já jsem čurák. No, je zřejmé, že ti něco z těch věcí už spadlo i pod zem. Pod zem, do lávy, tak. Aha, co tam chybí? To já nevím, vole. Je tam brnění? Mhm. Enchantle match? Mhm. No. Bodičky chybí. Je dobrý, je chytři prdele. A jsou na sobě ty zlatý. No člověk by řekl, že to bude chvilku plavat rychle. A on to neplave ani potom rychle. Hemi. No. Více pruser, budu muset použít to naše vytěžený zlato, vole. Abych se dostal tam, kam potřebuju. Když ze mě spadnul, vole, z takto, toho nedru. Ten asi taky zmizel. Ach jo. Když máš krumpář, tak tam něco vykopej, ne? Tady nic není co kopat, vole. Tak zlato ještě snad tady na tom ostrově bude dost, až se vrátíme. Už je žítěj, už vidím ostrov. Dobrý, v pohodě, kámo, mám u sebe bedrock. Už vidím svůj rodný dům. No jak mi vlezeš do negru, tak v pohodě. Jo, já kámo, ještě jednou to zopakuju, mám u sebe bedrock. No já vím, no to nejde kopat. A 16 diamantů. Kde jsme vzali diamanty? Našel jsem. Ale akorát mám prý, takovou. Akorát prý podle těch, co tady nechali ten bedrock, musím být extreme opatrný, víš. Já ti něco řeknu. Já budu asi extrémně v prdeli. Proč? Toto tady... stráží, nestráží, dobrý, já mu uteču. Protože jsem čel... Hemík! Joj. Protože jsi šikulka, psíkulka. Tak, tudy madle, tudy madle, tudy madle, tudy madle, tudy má. Opak, jak nám stále? Kde jsem ty torčky? Aspoň dvě, tři, čtyři, pět, šest. Ty bude, máš rád portál, vole, je tam na boku, jak je ta ledová ta. Já už jsem tady. Tady? No. Jo, jsi tady. No. Jedna, dvě, tři enchantlej, půlka mrkví, jeden stack bedroku, jeden krumpáč, jedna sekera, jedna lopata, protože já mám u sebe taky sekeru, ale to nedošlo. No to je dobrý, asi ne. Nic toho fakt nepotřebuju. A teď musíme vymyslet dvoje kam kudy. Protože to je asi není úplně ta správná cesta. Počkej, vole, ta láva ještě není zastavěná, já teprve teďka mám nějaký bloky, takže jsem zastavil bedrockem. Tady, vole, odjebu veškerý ty obrazy. Ty si náhodou něco není třeba za nima. Není. Ty vole, yeah. Podívej se na ně. Pozor. A je to. Já mám takový nemilý pocit, že to co hledáme, bude tam ještě spavné dek, vole. A já mám takový milý pocit. Že se tomu dokonce možná i vyhneme. Protože pokud budem dost šikovní. Ne, už jsem to asi našel. Tady je vchod na hradbu. No já tě nevidím, tam je to jedno.
Au. O, našel jsem diamantovou sekeru. O, našel jsem ne, to je ten spawner. A ti tady střílili, vole, šípy. Ale jakým způsobem? Našel jsem nějaký luky, uhlí, sklo, to si vezmu jako stavební materiál. Já teda nevím, kde jsi. Vidíš to? Ne, ty jsi vůl! Co jsi našel? Já myslím totiž, že jdeme správně. Ježíšku, tudy ne, tudy ne, tudy ne, tudy ne, tudy ne, tudy ne, tudy nic ne, prosím ne. Teď radši za bedroku, ty vole, rovnou. Protože vole, si víš, co tam je? Ne. Velice, velice, velice nebezpečná cesta. Cesta skází a smrti. Tam se mohl někudy vyskákat, vole. Někam, a nevím kam. V klidu, vole, tady to projdem tady. O, tady je jídlo. Slime boli, glowstony, super. Kůže neber, ber jenom dřevo. Já se chci dostat zpátky tam, kde jsem byl, tam se to dá vyskákat, vole, po těch dřevech. Já to už nevím, kudy jsem tam šel. Je božky, tady se dají dolů. Jo, tady se dají dolů, do prdele. Tady jsou schody do nebe. Ty vole, jak se tady hemží. Vole, to mi jaký vykuš prdel, ty pavouku. Jebu vás, vole, do hlavy, kreténi, se tam vrátí zpátky. Au, au. Ne, kurva, piče, Hemi! Tady! Běž do bezpečí. Jsem v bezpečí? Výborně, tak vydrž. Teď to bude, ty vole, napjaté. Dobrý, kámo. Málo jsem to zařval. No, respektive řval jsem jak tur, vole, ale... Ach jo. Tak já chci tady tady nahoru zpátky, tam kde jsme byli. Zn sem. Tak, teď opatrně sem. Jo, to je ona, to je ta místnost. Nahoru. Tak a tady se musí nechat jít někam vyskákat. No kámo, jsem uprostřed její strážní věže. A jakože nic extra tady zrovna nevidí. Nechce mi někdo říct, proč to skládám dvakrát? Pičkavička. Hemi, Bacha. Počkej! Kurva. Magore. Hej, počkej, se zaskávám bedrokem. Ne, dobrý, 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 klid. Klid, vole, to neuhořím. No ne, tak jenom kdyby náhodou. Bych si nemohl, vole, dovolit tady uhořet, kurva. Tady to lávu zaskládej, vole. Bedrokem. Protože my budeme muset doskákat tam nahoru. Tam už jsem byl.
No, pojď nahoru, pojď, pojď za mnou. Tady je tak maximálně bedrock. Aha. Vyházíme pár nesmyslů. Tyve, tak kudy tu jde do Bavorova? Kámo, taky není vole extrémně dobrý nápad zaskládávat ten dřevem lávu. Vydrž. Co blbneš? Tu už mám se 12, nikam, mám 12 FPS, vole. Kápě, co blbnu? No ale ani já tady v těchto místech nepřekypuji FPS-kama zrovna. To je prostě negr. Hele, já jsem to asi našel, vole. Kudy dál? Hemi, pojď pod na mě. Já tě sem portnu, jo? Můžu? Vydrž. Jo. Počkej, pravím portovací příkaz. Tak. Jdu. Hej! Dobrý, jsem dole. Peš? Ty vole. Pozor. Pičo? Co v ní? Zaskládal. Jo, počkej, já jsem blbej. Ach jo, to je bedrock. Nic. Tak, tak, dobrý. Čo to je výška jako, jako kráva? To jsou ty kreténi! Ej, postřeh, vole. Hemi, vyříď mám mě, že se by miloval. Ano, prosím. Vyřídím. Arkásku, pomoc! Odpoj se. Uhořel jsi. Jo? Tak se připoj. Ne, nepřipoj se, počkej, zůstaň odpojený. Teď jsem uhořel. Zůstaň odpojený, vole. Jsem připojený, vole. Tak se odpoj. Nerespawnuj se.
Protože, Hemi, já tam doběhnu a portnu se na tebe. Ty se pak respawneš, doběhneš a portneš se na mě. A je to teda 290 metrů, no nic lidičky, až se tam objevíme, tak vám dáme vědět. Takže jsme zpátky. Hemiku, tvoje věci jsem nezachránil. To je mi úplně jasný. Chci vědět, že jsi zachoval pouze toto. No, Hemi, abych ti pravdu řekl, až to uvidíš, tak se posereš. No, ty vole, tady je těch pavoukovců a podobných čuráků, ty vole, jak na stranu. Já nemám vole nic, co bych po nich hodil. My nemáme atomovky? Ne, došli. A ani 500-kilový bomby? Ne, došli. A naštěstí mám mezi našimi nepřáteli jednoho kamaráda. Hemi, ty si blázen. Tak no, tady mi nic neudělá. My se neprázou. A jo, to je opatro, víš? Naštěstí mám mezi... Ani pavou, že by sem vyběh. Naštěstí mám mezi nimi své kamarády jako Creepera a podobně. A Creeper se ochotně uvolil, že nám pomůže. No, Creeper se... Jo. Já říkal, že se uvolil a že nám pomůže. Už je víš, kamarád, jaký jsou kdy při svině. Do piči, kámo, rupnu mi meč. Do piči na tyči, nemám druhej. Já mám dva, ale nemám u sebe žádný blok. Potřeba bych hodit pod nohy bloček. Tak počkej mi. Pojď. No, teď, ale teď si to, teď si udělal asi, si myslím, trošku. Jo, jsou tady ve spoty spawnery. My jsou pod náma, vole. Dobrý. Potřebuji meč, otoč se a hoď mi jeden meč. Nějaký slušný, rozumný. Dobrý, to by mohlo jít. Perfekt. Dobrá práce, příkře, klíče. Nechovej se moc příkře, ty vole, radši to prostě bombarduj, no. Ty vole, jak po mě skočil ten pavouk, ne? Uchyl. Ty vole, uhoříš už něco? Ježiš. Ty pičo, no, ale ten jí jako dal pěknou. Myslíš, že bude vždycky čas ustoupit, víš? To jsem viděl. To je v každé válce důležité. Hemi, couvej. Zůstaň vzadu, zůstaň vzadu, zůstaň vzadu. Ne, já mám, vole, tři srdíčka jenom, neboj. Já se nikam nežil. No, já to jsem, vole, stejně, víš, ale s jedním rozdílem. Já jsem totiž přímo u vlny. Takže mám černou vlnu. Takže vidíš, já se regeneruji, ty se tam někde, vole, radši perfektně schovej a tě, vole, nikdo nemůže zabít. No dobrý, už po mně, vole, zombíci a praskou mi meč. Ustup, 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 ustup. No, jsem za tebou. Aha, asi si myslel jako, že úplně ustoupit. No a zase tady není blok, vole. Kapiči. Hemi! Hemi, vole, no. Akasi! Jo, počkej, já vlastně umřít můžu, já už na sobě nic nemám. Ty umřít můžeš, no to je fakt. No, já už jsem umřel. Dobrý, tak to uděláme velice jednoduše. Ne, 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 ne. Musíš doběhnout do nedru, kámo, a já se pak na tebe naportím. Protože jo, prostě ona není šance, že bych já nějak ustoupil nebo něco, protože já se tam přijel mezi pavoukama a tím mě moc vládce nemají a já nemám šanci je odhodit nic. Jo, tak vteřinku vydrž, jo, já si tady akorát...
Tak jo, diváci, milí, my se za chvilku ozveme, jen co Hemík, jen co se prostě na portu přes Hemíka, že to tak vidím, tyhle, tak to bude dlouho. Takže zatím. Takže jsme zpátky. Povedlo se mi portnout se na Hemíka. Takže jsme připraveni opět dojít domů. V klídečku se uložit ke spánku. No ještě musím pozbírat nějaké to zlato, bo jsme veškeré postráceli. A potřebujeme zlato. Hemi, myslím si, že máme dokonce štěstí, protože vem si, že teďka vlastně kamaráde máme k dispozici. A teď dávej pozor, tři bloky do monumentu. Takže počkej, já tady vyházím ty bloky radši do toho. Bo já se znám a vím, že by to dopadlo blbě, takže to radši přenesu. Je! Co to bylo? Creeper, z vrchu. No ten byl vtipnej, ty vole. Taky se posral? Bombardování, vole, kurva. Tady máš ty své pici. Ty čo, tady není Mark Thunder, vole. Jdu do hajzlu. Vole, to je 500 kg trhávin, vole. No viděl jsi ho, debila. Nic, vole, snad vole, k námořní bitvě nedojde. Plavu domů. Woo. To bylo velice, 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 velice a ještě jednou velice nepříjemný. A... Jasný, prej plavu domů, vole, a já jsem odsa mám dostat jak? A tě pak potnu v klidu. No, já bych nerad, vole, aby mi to tady zase udělalo. Pc, no Emi, víš co, já doplavu domů, portnu tě, vole, a jdu se převlíc, vole, já si zase posral. No tak to nejsi sám, ty vole, jako, takhle jsi to tam pěkně skládal, prej, já se znám. Pc, na skle. Druhá rána, vole. No, ale hlavně, že diváci, vole, já to jebu tohle, maminko pomoc, ty vole, tohle to ne, ty vole, Vantandry, vole, to je strác, vole, tady bum bum bum, vole, na skle bazar, vole. Hele, víš co, na Vantandry, vole, tě se střelí hnedka, a je tady. Zbývaly mi dvě srdíčka, panáčku. No, nic, kámo, asi si budeš muset vyrobit, vole, nové brnění, protože to tvoje už bude posrané, ty vole, to bude, vole, zevíc posrvané hnědou. Já mám filtrování, vole, jako Iron Man, vole, neboj se nic. Aquarium Man. Iron Man. Aha. Aquarium Man. Nether Storm, Citadel. Co s tím nedrem, vole? Ty vole, já nevím, ty vole, dneska mi to nějak ten Minecraft kurva padá. Ty vole, portnu se na té, vole, bác, padne. A dobrý, my jsme doma. Jo, počkej. Jo, dobrý, jdu dolů správně, tak. Hemi. Ty krávo, co je? Jo, počkej, ty vole, jsem si ty věci uložil do Ender truhly, dobrý. I wake it up, da. A já už tam mám, vole, uložených a těch dalších, vole, 8, takže dobrý, no. Takže máme železo až až. Takže kamaráde, máme 3. My jsme chtěli zlato, ne, vole, ne železo. Zlato taky, no. Tak, a já hledám. Up, máš u sebe pozbíraný nějaký ty XP, ty likery? No, mám, no, stůj, chcem. Ne, počkej, já mám vlastně Venture. Hemi, víš co teďka ty vole uvažuju? Já bych normálně zase uvažoval o nějaké klasické Minecraft sérii, prostě jenom tak, něco uvolněného, něco stavícího, ty vole. Prostě mě, něco, jak by to nebylo. Něco, jak byly ty privaty, ty vole, nebo něco. Jo, on mi dá 4, vole. No to je všechno, co mám, vole. Já myslel, že máš tak 4 taky, ty vole. Jasně, ty jsi dobrý vtipný, ty vole. Co je Magor? Proč já myslím, že máš tak 4 staky. Jebněte ho někdo něčím XP popadit. Blaster. Tady něco mělo někde být. Ok, so it's missy. Kamo. Tady jsem to celé rozkopá, tady nic není. Ale něco tady mělo víc. No bylo, no. Já jsem to rozpojoval a vybral, víš? No, co pak ty jsi strašně uchal. Co jsi tam, vole, dělal? Jdeš enchantit? Nejdu, teď nemám čím. Kolik máš levelu? Mám jeden, vole, právě proto jsem chtěl ty. Počkej, něco jsem našel, Emi, stoupni si tam dolů. Něco, já tam tebe něco, vole, hodím. A ty, vole, kamaráde, budeš enchantit jak divokej. Počkej, ještě vycraftím ten železný blok, železný zlatý, tak. Kurva, co to je, pomoc! Mami! No. Já ti pomůžu, na.
To je mi platný, vole. No, Hemi. No. Hemi. No. Toto musíš odkopat, ano. Pak to vrátíš do původního stavu. Ale že musíš jít dolů, víš? Tak to plácneš sem a sem. Pak to plácneš sem. A sem. No, a skoč tady na to, Hemi. No. Něco no. Hodím. Bye bye. Nic nebude. Nic nebude, Hemi. Nic nebude, máš smůlu. Tam zavřený, jak vězeň. Ty debile! Tak běž. Tak se taky poli prděl. Tak jo. No ty jsi vůl. Ach jo. Hej! To čumíš. Pošli, nej, Arkás. Co na mě bude zvát, když jsme žaudeční šťávy žluté. Tak a můžeš se vrátit do původního stavu, včetně toho glowstonu. To je bylo, zač mi ty mříže. Ne, vlastně ty vyliš, mám vyliš prděl, vole. Ej, máš glowstone, vole. Vemeno. Dobrý, se na to. Hnusný, vošklivý, debilní, pitomý, skurvený. Pojď nahoru, vole, mám. Máme, jsme bohatí, kámo, pojď. Jak bod, já mám hlad. Potřebuji uklízet, vůbec mi nechce uklízet, ty vole. Dělám mrkvičky, ale ty jsem vlastně někde ztratil, vole. Hemi, pojď nahoru, koukej. Co no. Máme hnedka tři věci, takže za prvé černou vlnu. Za druhé, no. Zlatý blok, za třetí, železný, diamantový blok. Ty jsi vzal diamantový blok, ty vole. A ze 14 jsme na 10 blocích. Red Wool? No, ty jsi taky Red Wool. Ty jsi no. Red Bull. Red Wool, vole. No, Red Wool vám dává křídla. A Arkas je vůl. No ty co seš tak, a co ty vole? No já taky, ale počkej, Classic hey. Storage Room, co to je? Aha. Nikde. Hodí mi z dílny! Ne, tady není PVPčko! Bojí si prda Marža na mě uklidí následky. Hej, dobře ty jsi tam zůstal, vole. Pitome. Jde mě co rozjet, vole, na hodinu. Nějaký stavění, vole, mě tady to nebaví. Nebo baví, ale je toho moc. Základový klasický stavění, klasický Minecraft, vole. Já stromy, nápad, Hemi. Pavouci. Já mám nápad. Zase vymyslíš nějakou kokotinu, vole. My se s váma lidičky rozloučíme. Mějte Manzaj, se krásně. Ahoj, ahoj. Mějte se krásně. Skládejte si básně, ne, serte na básně, vole, skládejte poezii. Skládejte, nejlíp jako třeba přijďte za mamou a řekněte jí, že jí pomůžete skládat prádlo. Protože ono lepší skládat prádlo než básně. Ono je to jednodušší. Vidě mi. Uklízečko. Běžte něco hrát, běžte si hrát letadla, běžte si tyhle zahrát, nevím, běžte si třeba, nevím, jak říká Peťan masit PR-ko. Jděte třeba do rytě, ty vole, hlavně co dělejte, frajer. Neválejte se. Nebuďte jak Hemik, protože on by ho chtěl kousnout. No se zase buglej, vole. Nechci tohle, já jdu pryč. Mějte se krásně a bonsai. Ahoj.